Kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Pustíme se do výpočtu prvního příkladu, ale raději se poradíme ještě s Matýskem. Tak jak to Matýsek počítá? 13 minus 6 je velký skok. Doleva, protože odčítáme, a on nám doporučuje, abychom tento dlouhý skok rozložili na dva kratší, kdy se zastavíme na desítce. Takže, abych se ze třináctky dostal na desítku, udělám minus 3, a potom mi ještě ze šesti zbývají další 3. Takže znovu minus 3. No a můžeme počítat. 13 minus 3. Rovná se 10 minus 3, rovná se 7. Výborně, pokračujeme. Takže jak jsme to udělali? Pamatujeme si to. 13 minus 3, minus 3, rovná se 7. 13 minus 6, rovná se 7. Podíváme se na další příklad. 13 minus 9. Vezmeme si na to dopočítadlo. Nastavíme odčítání 13 minus 9 rovná se 4. No a podíváme se na ten rozklad. Tady u desítky si uděláme čáru, takže devítku potom rozdělíme na minus 3 a ještě. Minus 6, výborně. Vrátíme se do příkladu a vypočítáme. Takže 13 minus 3, minus 6, kolik pak to je? 13 minus 3 rovná se 10, minus 6 rovná se 4, takže 13 minus 9 rovná se 4. Další příklad na ukázku, vypočítaný, ten zbytek zvládnete sami.